Tak ahoj, moje jméno je Marek Strečko, je mi 20 let, studuju na ekonomicko-správní fakultě v Brně a toto léto jsem strávil 7 týdnů v Bulharsku na stáži. Co já jsem tam měl vlastně dělat? My jsme měli takový jakože slovansko-japonský tým, byli jsme tam Čech, Ukrajinka, Polka a Japonka a naším úkolem bylo vymýšlet program pro dětský domov v Sofii. Byly to děti od 6 do 12 let, takže jsme ani moc neočekávali, že by měli umět moc anglicky, tak jsme se zaměřovali na to, na nějakou jako kdyby neverbální činnost, že jsme tančili, pracovali jsme hodně s papírem, já jsem tam například udělal asi 200 vlaštovek a ty děcka z toho byly strašně nadšený. Hodně jsme stříhali, kreslili a všechno to naše působení tam jsme měli zakončit takovou událostí, takovou akcí pro veřejnost, kde jsme měli představit to, co jsme se naučili a co jsme nakreslili. Volného času jsme měli docela dost. Pracoval jsem jako kdyby 4 dny v týdnu po 2 hodinách, ale už při té práci jsme si užili dost cestování, protože do toho velkého domova jsme jezdili vždycky 1,5 hodiny tam, 1,5 hodiny zpátky. Ten malej byl blíž, ten byl asi 3/4 hodinky, takže to nám zabíralo dost času. A v tom volném čase jsme si docela užívali. S holkama jsme chodili docela po městě, prolídli jsme si Sofii asi 3krát na různých okruzích. Byli jsme na posledním Harrym Potterovi. Běžel tam v bulharštině s anglickýma titulkama. Jak se mě starali? O mě se starali naprosto skvěle. Jsem se divil, že ISEKáři jsou všichni studenti, trávili tam léto ve svém dobrovolném čase a strašně moc se o nás zajímali. Pořád nás někam tahali, třeba jsme byli vařit, měli jsme takovou jako domácí party, že jsme si tam vařili různé jídla, já jsem vařil něco českého, Andrej vařil něco japonského. Tak jsme to tam chutnali, hráli jsme různé hry. A poznávali jsme zase další lidi, přišli tam zase jiní praktikanti, že to bylo zajímavé. Moje očekávání stáže se víceméně naplnila. Nejel jsem tam s nějak vysokými očekáváními, nejvíc jsem chtěl jako kdyby být užitečný asi. Nejel jsem tam primárně kvůli sobě, ale abych třeba nějak pomohl těm ostatním, protože jsem věděl, že tam v tom dětském domově to asi nebude úplně eňoňuňo. Taky jsem tam jel s tím, že si musím zlepšit angličtinu, což se mi vyplnilo úplně maximálně, protože předtím jsem nebyl skoro schopný mluvit. Gramatika v pohodě, testy v pohodě, ale prostě nebyl jsem schopný ze sebe vydat hlásku a tam jsem musel. A ta stáž je taková, jakou si člověk udělá. Že když jste proaktivní, tak tam je ten prostor a vy prostě jako kdyby můžete tam vymyslet cokoliv a když se dohodnete, tak to pak můžete zrealizovat. Takže když máte nápady a máte chuť a máte tam ty správné lidi hlavně, tak potom ta stáž bude vždycky stát za to.